než tátu uložíme, měli bychom mu splnit jeho poslední přání. Uběhnout maraton. Cože? Prosím. A jak to chceš udělat? Dáme si ho do batohu a poběžíme. Tak rozcvička. Jsi svobodnej? Mám tady dvě neprovdaný dcery. A mi nebuď trapná. Tři neprovdaný. Já tebe nepočítám. Že ti ten tvůj šikula udělal tři děti a do dneška tě nepožádal o ruku, to je tvůj problém. Kateřino, udělejte mi kávu, prosím, ano? Děkuji. Ty s ním spíš? Ne. Tak to říkej někomu jinému a ne svojí mámě. Líbila bych se ti takhle? Tlustá. V příběhu se uvolňují endorfiny, hormony štěstí. Jo, tak to fakt necítím. Vím vždycky, že jí předběhnu. To může trénovat, jak chce. Tak se vsadíme. Když ti porazím, požádáš mi o ruku. Je-li to kopy, to platí to. Tak aby jsme do toho šlápli, jestli se chceš vdávat. A my, počkej. Přidej víc, zakřič prostě z plných plic, že slovo nejde, neexistuje, slovo nejde, neexistuje. Když nemůžeš, přidej víc, zakřič prostě z plných plic, že to dáš. Co děláš? Chce se trochu spát, stačí vstát a prostě říct. Když nemůžeš, tak ti dej víc, zakřič prostě z plných plic, že to dáš, a to dáš, že to dáš. Když nemůžeš, tak ti dej víc, zakřič prostě z plných plic, že slovo nejde, neexistuje, slovo nejde, neexistuje. Když nemůžeš, tak ti dej víc, zakřič prostě z plných plic, že to dáš, a to dáš, že to dáš. Dobrou. Tak dobrou. Teď je dneska středa. Vládneš to i po tom běhání, ne? Ale jo, no to už mě nezabije. Tak ve středu už radši běhat nebudeš. A nemůžeme riskovat tohleto.